Ahoj všichni, po delší době vás všichni moc srdečně vítám z výtvarného ateliéru. Protože nám opět nastala situace, že se společně nemůžeme vídat a malovat na hodinách, tak jsem si pro vás všechny připravila podzimní tvoření na téma podzimního deště, kterého máme letos dostatek. A bude to někdo pod deštníkem. Takhle může vypadat obrázek a můžou si ho namalovat i malé děti, i vy větší. Malým dětem můžou pomoct rodiče a vy větší si třeba můžete zkusit i nějaký složitější vzor na ten deštník nebo složitější celé to pojednání. Můžete si třeba vzít i velkou čtvrtku nebo kdo rád pracuje jenom černobíle, tak si můžete třeba udělat klidně jenom černobílý obrázek deštníku, jenom třeba s modrým deště. Co všechno budeme pro dnešní výtvarnou práci potřebovat? Připravíte si čistou čtvrtku, já mám tady formát A3, kdyby někdo chtěl větší, klidně i A2, je to taky možné. Obyčejnou tušku, štětečky na akvarel, voskovky, pokud máte, akvarelové barvičky, hadřík a vodu. Nejprve vám ukážu rozvržení motivu deštníku na čtvrtku. Ten deštníček si namalujeme co největší, abyste se tam mohli hezky vyhrát s různými vzorečky a motivy, které budete chtít na deštníčku mít. Takže někde takhle v tomhle místě, ne u prostředka, ale spíš k jedné nebo ke druhé straně a blíž k hořejšku čtvrtky si uděláte takovou značku, takové kolečko a potom kolem ní si můžete udělat takový třeba velký kruh, a nebo takhle několik teček. A od toho si uděláte tady takové ty trojúhelníčky dolů. Tady v té dolní části si je dělejte takhle dlouhé, velké a nahoře krátké. Tam je ten deštníček vidět. A potom je spojíte takhle obloučky. Do kola a budete mít základ deštníčku. A k tomu si můžete namalovat kousek holčičky nebo kluka, buď to v kalhotách kluka nebo holku, třeba v sukínce, jenom nožky, třeba v holínkách, jednoduše kousek postavičky a naznačíte si tuškou kaluš. Takové oválky, elipsičky tuškou. Nejprve si do deštníčku uděláte voskovkou různé vzorečky podle vlastní fantazie. Můžou to být puntíky, proužky, nějaké jednoduché motivy, pacičky, zvířátka, třeba kostičky, nějaké vlnky. Co se vám líbí a co vás napadne, můžete si každý ten trojúhelníček klidně udělat vyzdobit jiným vzorečkem, nebo můžete některé opakovat. Můžete klidně použít i bílou voskovku, která ze začátku nebude vidět, ale potom se krásně objeví. To samé si můžete udělat do sukínky, já tady mám kostičky, pak si můžete udělat, já třeba udělám do holínek bílé puntíky, uděláme tu kaluš takhle obtahneme bílou voskovkou, aby potom byla hezky vidět, až namalujeme pozadí. A do celého pozadí si uděláte spoustu kapek deště. Můžete malovat kapičky, anebo jenom čárečky. Všude takhle do celého pozadí spoustu kapiček. A když to budete mít takhle připravené, tak se pustíme do zamalování akvarelovými barvičkami. Vždycky na to pozadí u toho trojúhelníčku si vyberete nějakou kontrastní barvičku. Můžete si to i předem vyzkoušet. Na kousku papíru si tou barvičkou namalujete třeba kousek toho vzorečku, který jste dělali. Pak najdete nějakou
kontrastní a takhle si uděláte proužek, jestli je to hezké spolu. Můžeme zkusit ještě třeba zelenou a pak vybereme, co bude hezčí. Mně se líbí možná víc ta modrá, tak já si to udělám tou modrou. Vidíte, jak už se to krásně objevuje. No, zelená byla taky hezká, takže druhý trojúhelníček klidně udělám třeba tady tou zelenou. Když máte velký trojúhelníček, můžete použít velký štětec, na menší trojúhelníčky nějaký malinký. Teď tady mám zelené puntíky, tak to si myslím, že by byla hezká nějaká světlá barvička. Třeba žlutou zkusíme. Druhou stranu zkusím oranžovou se zelenou. Máme žluté a oranžové čárky. Tak zkusím třeba s nějakou tmavě červenou. To vypadá moc hezky. Tak jedny zatřeme takhle rudou. A druhý trojúhelníček zkusím nějaký jiný. Fialový, to vypadá taky dobře. Tak, a zbývají nám poslední dva. Tyrkysová s fialovou. Bych nějakou růžovou. Dala jsem tam i bílou voskovku, takže teď se mi ukazují i bílé proužky. Stejnou barvičkou si udělám třeba ještě ty kumáčky. Už mi tam vykukují bílé puntíky, které jsem voskovkou předtím nakreslila. A menším štětečkem si udělám tu sukínku, třeba modrou. Ještě si namíchám tělovku a udělám si nožičky. Kouníka. Takže takhle máme hotovou holčičku schovanou pod deštníkem a teď potřebujeme ještě namalovat ten déšť okolo ní, aby vynikla kaluž a kapky. Takže použijeme asi modrou. Kdo bude chtít, může si tam udělat i duhu třeba. Můžete použít hodně velký štětec, protože toho pozadí je hodně. Tak vidíte, jaký déšť už se mi tam objevuje. Jsem tam udělala nějaký veliký kapky, takový provazy, asi to byl velký liák. Takhle možná vodorovně vést ty tahy, aby hezky vynikaly ty kapičky. Můžete použít různý odstíny modrý. Nemusí to být jen jedna. Světlou, tmavější. A zatřete se hezky celý to pozadí. A už si udělám takovou špinavější trochu, mám si tam trošku šedé,
Takže je to asi silnice, tak ta bývá šedivá. Dnešní obrázek máme hotový. Doufám, že se vám tvoření líbilo. Budu moc ráda, když mi své obrázky zase pošlete. A za týden se budu těšit na další online lekci tady v ateliéru a doufám, že brzy se společně uvidíme a budeme moc malovat, tvořit a vyrábět spolu zase tady v ateliéru všichni. Mějte se moc krásně, ahoj!